lidi. Čaute lidi, dneska budeme hrát Call of a taky budeme někdy i vyhrávat a zkusíme to a jdeme na to. Tak. Jo, a odebírejte ho a odebírejte mě. Já se jmenuji na YouTube Král K je velký, medzera G velkým, tečka F velkým. A mě taky. Dejte mi odběr a like a to je všechno a nebudeme kacovat a jdeme na hru. Ne, proč ne? Není je. Ale já vím, ale já tam chci mít Fortnite, ne Roblox. Budeš mít lepší telefon, uvidíš, jak to bude tačit na ruku. Jdeme se zahrát. Taky takhle jak bou. A jdeme na to. A půjdeme jenom 2 lidi. Jo. 2 lidi jsme a možná to vyhrajem, jsem hodně krát vyhrál, takže možná to vyhrajeme. Poslední společný výrok.